Tak tady teďka jedeme kam? Kam jdeme teď? Posilovna. Chviličku to bude trvat. To bude chviličku trvat. Zeptáš, no, projdeme to jenom tak v rychlosti tu a potom teda budeme zapisovat. Takže to je posilovna, vždycky se posilovalo a tak se tady vlastně pořídil, jak vidím, tak ten ještě byl za nás, tady ten stroj jediný, vlastně se tady nic nezměnilo, jo? Od té doby, takže toto se trochu natočte. Tady se lahu kreně nezměnilo. Zrcadla tady byly, když je neděl. A tam ty? Ty všechny byly, no ale to ještě potom po vás, za vás myslím ještě ne, že? Teď co mám napsat? Takže pojďme teda psát od toho, jo? Od konce. Takže dvě lavky na vytlaky. Jsou tyto, jo? Tyto dvě. To je na vytlaky. Jeden. Přítrh je tady jeden. A tam jsou dva ještě. Jsou kde? Tyto dva, třikrát, jo? Třikrát na přítrh. Ty dva a jeden ten. Tomu to říkáme orlí švih. Jak? Orlí? Orlí švih, to jsem vyráběl já. Nějaká. Víte, že to je ještě amatérská výroba, ale orlí, já jsem to, no, orlí švih. A proč orlí? No, protože vám to můžu předvést, jo. Že je to jak kdyby orlí létali, jo, chytnu a letím, jo, a dobře, má to i do roviny, jo. Aha, tak makejte. Takže to máme. Tamto? No, to jsou nějaké... Činky. Ale ta bílá. To jsme říkali. To je ty činky, to je. Aha. To neřešme, jo. Dvě lavky, dvě, počkej, ne, tady jsou tři, ne, ještě, tři lavky, čtyři, na to ještě. Čtyři lavky, to nazveme jenom taky. Na výtlaky, jo? Jo, ne, jenom lavky napiš, čtyři lavky. To? No i henta, prostě čtyři lavky. Toto se dá nazvat jako lavka, nebo na tři trhy taky. Když tak jednou připíš na tři trhy a napíš jenom tři, ale tam to je zase jiná lavka, já bych napsal čtyři lavky, to není tak důležité. A? Tady ten název toho, co to? Milane, prosím tě. To je na dobře. Co je? Jakou napíšeme tady provozní dobu, od kdy do kdy? Ode tří do šesti, do pátku. A sobota se určíme večer na výboru, já jsem jim řekl. Tak to je největší stroj tady asi, že? No, to je největší, to se koupilo ze SCM ještě taky za mě. VK, je to na výtlak nohama, je to prostě už potom vyřešené tak, že záda máš pěkně pevné a opři si zadek a záda máš a pokáž tady, že zavřeš a vlastně si to nastavíš na délku toho sportovce noh a vlastně máš tady tu páteř, je to výtlak nohy, výtlak nohy, já bych to napsal výtlak. Stroj na výtlak nohou. No, no. Je starý. Tak jsme tady od 7 hodin. Trenažér, jeden. Napíš. Toto je on, jo? To je ještě no. Historie. To je historie, starý trenažér. No a nevím, tady ten stojan na dřepí a činky, jo? Je jeden kolik kusů činek. Napíšeme 2, 4, 6, 8, 10 kusů činek, jo? Plus závaží. To natočené ten zbytek máme. Snad ty ryksoly a toto. Jo. To nevím, jestli to není důležité to natočit. Dobře. A tady je klíčky, tady to za no, klíčku. Tady vždycky byly a tady budou asi klíčky od toho, jako všechny vždycky. Buď to se to někde přesune a tady byly vždycky klíčky od celého vesláku. Pět kusů zrcadla. Takže když tak jedny budou mít chodové já, tady budou všechny potom, vždycky když dojde kdokoliv na trénink. Tady ještě pečátka policie.